Zdarec holky, tak začneme s povědí hned takhle z počátku, protože si myslím, že u nás v kmeni se to rozjelo celkem rychle. Myslím si, že máme silný kmen, myslím si, že máme silnější kmen, než je Nebelvír. Co tam, já jsem teda úplně neprojel všechny, které tam jsou, ale myslím si, že máme na to je v těch výzvách porážet, že jsme silnější. O malinko, ale ve všem. Jinak k dění v našem kmeni ten cast je povedený, i to složení. Nemyslím si, že bych měl ze začátku hned nějakou špatnou situaci, za chvilku to vysvětlím blíž. Ale už jenom tím, jako jaký lidi v tom kmeni jsou, tak už jenom to nevidím žádný jako výrazný ohrožení, i když některýma z nich samozřejmě jsme si šli po krku. Některý z nich mě už taky zradili, jako i spojenci, kudlu dozad a tak dále, ale znám je všechny natolik, abych byl celkem jako schopný je číst, takže jsem hned ze začátku odhadl, kdo se jak s kým bude spojovat a myslím si, že zatím se mi to potvrzuje, i když jako nechci znít úplně moc namyšleně, třeba je toho víc mnohem, nebo něco přehlížím, ale Bea mi napsala hnedka, že konečně začínáme spolu, že bychom se měli jako domluvit na hře, být si jako věrný. Nebyl jsem proti, souhlasil jsem, já jsem ani pořádně nekoukal, kdo je v kmeni, já jsem rád, věřím většinou lidem, kteří mi napíšou brzo, projeví zájem, protože ty fakt mají zájem, jako, že? Takže to jako Veju hodně vyzdvihuje v mý hierarchii. Navrhla mi, ať si vyberu jako někoho k nám, že to tentokrát nechá na mě. Já jsem neměl žádný konkrétní výběr, ale říkal jsem prostě počkám, kdo mě osloví jako další do večera a pokud nikdo, tak se podívám, kdo tady je vlastně a oslovím někoho já. Ale napsal mi Kája, spíš jako tak si nebyl jistý, jak si stojí, protože on je ten, kdo mi vyrazil tu kudlu dozad, když jsme byli spojenci. A tak jsem mu napsal, jak to jako je v realitě, jak se jako pospojujou ty lidi tady, jak je znám a že on vlastně stojí uprostřed a že bychom jako na sebe my dva měli spolíhat, takže si myslím, že Kája to chápe, takže mám spojence i Káju a do toho Veja naznačila, že by radši chtěla jako s Jakubem Nekolou, kde jsem si nebyl jistý, jak si zrovna stojíme, ale napsali jsme si a taky mi napsal, že tentokrát by se mnou chtěl hrát od začátku a vážně a tak jsem mu zase jako prozradil nějaký plány, navrhl možnosti, jak by mohla vypadat hra nás dvou a takže mám spojenectví i s Jakubem Nekulou, no. A mezi tím mi vlastně Veje napsal, že je tady i Radek, což mě potěšilo, Radka mám rád a naposledy jsme v nějakém sorbu s Vejem a s Radkem hráli spolu, tak mě napadlo jako navázat na to a tentokrát jako fakt to dotáhnout až do konce, takže jsem to nadhodil Radkovi, nadhodil jsem to Veje, pak jsem si jako začal psát víc s Radkem zase, kterýho fakt mám rád a jsem k němu vždycky dost upřímnej, tomu jsem zatím prozradil nejvíc ze svých plánů. A hodně se k němu přikláním jako ke spojenci, no takže mám spojenectví s Radkem, no. A, a mezi tím Ondra jako vymyslel asi nějaký spojenectví nebo navrhl alianci, ve který je Ondra, Radek, já a teďka Jakub Nekula ještě navrhoval Lucy, s kterou jako s jedinou zatím teda žádný spojenectví nemám a podle mě je první adept na vypadnutí, když mě to mrzí, stává se jí to celkem často a třeba se jí to povede nějak zvrátit, třeba vyhodí mě, že jo, ale zatím jako si myslím, že první, jako jestli to, tak půjde Lucy a že vlastně se utvoří úplně reálně i po tom, co jsem tady teď jako popsal, že mám vlastně spojenectví se všema v různých aliancích, tak si myslím, že reálně to vznikne takhle a bude hrát Veja s Jakubem Nekulou, bude hrát Radek s Ondrou a budu já spolíhat na Káju, ale zároveň vlastně budu hrát s Radkem a s Vejou. Tyhle, ten Kuba taky sere. Ale ne, prostě někdo z nich mě určitě chce zradit, tak teď sami oni to umějí. Takže s Radkem a s Vejou, protože mám rád. No, uvidíme po tom sloučení, protože tam zase bude problém Jana, ale to je zase na jindy. To je na příště, už teď je to dlouhý. Tak, holky, nazdar. Zdravím vás, milé děvčice. Teď mám umytou hlavu, tak vypadám tak nějak jako, no to je úplně jedno. To nevadí, ale chci říct jako, že pecka rozdělení, jako jo. Když jsem to viděla, tak jsem si říkala, jako členit prostě super, akorát
akorát mě trošku, no, čáru přes rozpočet mě udělalo rozdělení jakože vyloženě jako do kmenů, jako jo, jinak prostě cast jako super, jsem chtěla říct. No, hele, na druhé straně, počkej, tady mám poznámky, na druhé straně Redek, Veja, Lukáš, Zajac, jo, v těch prvních třech jako vidím úplně to totální zpříznění duší. Kdo ví, jestli ne, teda i potom se Zajacem třeba ve čtyřech. Ale jako minimálně tu trojku, jako určitě. No a u mě Andy, Debbie, Karla toho neznám, ale zase jako, že já jako ráda hraju s neznámýma, ono někdy to jako vůbec není na škodu, někdy je to fakt jako super naopak, většinou teda. Takže uvidíme. No, já první problém vidím v tom, že Debbie bude prostě, ona bude tak nějak stejně jako já, víš, jako prostě stejně se snaží být aktivní, nebo prostě, ty vole, mám kruhy pod očima, už jsem se nevyspala, ani nepamatuju. No, a takovej, ne, ona se bude snažit být takovej vůdce, co vlastně ona jakoby chce vždycky všude. Jo, ona jako třeba kreativky má dobrý, to jako samozřejmě, to nemůžu říct, že nemá. I když znám teda lepší lidi, co mají. No, ale prostě to je vlastní, jako víš, jako že prostě, že ona se bude snažit být takovej ten kápo. Je to průbojná holka ale zase jako tomuhle já fandím, že jo, protože zde by nebyla, tak to je asi taky na prd. Jo, potom co tady mám? Jo, Saša, no tak to vůbec nevím. Tam nechci jako tahat sem jinou hru, samozřejmě, to nikdy nechci, to já opravdu jako nedělám a se s ním chci být nebo nechci být, ale nevím, zatím jako nenapsal ani slovo, takže jako mě to je asi úplně nějak jedno. Andy ten zase jakoby ví, že fakt jsem věrná od začátku do konce. Chtěla bych to s ním zkusit hrát a jako věřím tomu, že prostě, že jako my dva si fakt jako věřit můžem. A i bych to s ním chtěla zkusit, protože vlastně Surva jsem s ním ještě nehrála. Já jsem s ním hrála akorát ty zrádce. Jo, a tam to tak nějak jako tam mě ho vyhodili, no, takže prostě to nedopadlo, i když věřím tomu, že kdyby prostě ho nevyhodili, tak a prostě jsme jako fakt mohli dojít do konce my dva spolu. A pak tam máme, koho tam ještě máme, blablabla, Saša, Andy, Karel, jo, Karla toho teprve poznávám, psala jsem mu teda a jako podepsali jsme si dost věcí, nebo tak, prostě jsme komunikovali, tak uvidíme, protože já absolutně nevím, jako prej už hrál, já nevím, co u JTho a já už si to nepamatuju. Bylo toho hodně, co psal, takže nevím. No a pak tam je, takže toho poznávám a jako ráda bych asi možná s ním něco zkusila. A pak tam máme Sébu, toho neznám vlastně vůbec. Vím, že hrál, teď nevím, jestli to byl to Zapíka, ale byl teda v druhém kmeni, takže jako já jsem s ním neměla šanci se sejít. Teď vlastně napsal do chatu, že se nám představuje v hlavním chatu a ať mu jinak jakože zkusíme napsat. No, tak já jsem mu samozřejmě aktivně, že psala už vlastně po rozdělení kmenů, ale vůbec mě jako prostě neodepsal mě, má to teda doručený, ale vůbec mě neodepsal. Tak tam jako já teda to absolutně úplně nevidím. No a poslední, myslím už, počkej. Jo, poslední tam je Bájo. Bájo, ten já nevím, no, jako. Já ho, jako znám ho, nehrála jsem s ním teda ještě nikdy. Ale myslím si, že Bájo ten je takovej, jestli spíš myslím, že on bude mít ty své tréninky, já ani nevím teda, co on to hraje, to je jedno, ale že jakože nebude asi mít moc jakoby času nebo tak aby spíš nebyl takovej ten avkař, který se zase jenom poveze. Ale teď jsme se zase naopak jako teď před chvílí, než tohle nahrávám, tak jsme se jako popsali, tak uvidíme, no.
A ještě něco jsem tady měla připravený. Ty vole, já tady mám pár poznámek a ono je to 5,5 minuty. To vás až nebude bavit poslouchat, jo. Jsem se bála, abych to dala vůbec na ty 2. No, pak tady mám... Nevím to, jestli já už to radši neukončím, nenechám to na zítra. No, tohle, no. No. Jo, to tady mám. Na první dobrou tady mám, prosím tě, poznámku. Jo. Takže na první dobrou se mně náš čet zdá úplně strašně tichý. Já na tohle prostě nejsem zvyklá. Hlavně to, jakoby to nemám ráda. Já mám prostě ten čet radši živější, ale zase chápu, je úterý a tak. Já třeba teďka mám dovolenou, že jo, takže jako já mám čas, já jdu až v neděli odpoledne, to přijedu domů asi za 10 minut 9, tak doufám, že nebude nějaká výzva zrovna. Ale takže chápu, že prostě tady... Tak a teď jsem to teda úplně nechtěně vypla, ale to je jedno, stejně to bereš jako jednu zpověď. Takže prosím tě... No... Tak nevím. To stejně asi všechno. Akorát ještě zatím teda netvořím aliance. Haha, divný u mě, že? Ale nechci, hele, ať si to někdo vytvoří jiný, jako. Já se v tomhle úplně nemusím vyloženě angažovat, ještě když tady mám teda tu debí. No, takže vlastně s Andem si můžu psát soukromně, s Karlem jsem si taky psala. No, jako, nebo to zatím teprve vlastně zkouším. Takže nevím. No a hlavně chci spíš asi stihnout zpověď, než usnu, protože já jsem fakt úplně totálně vyřízená teďka jako poslední dobou, tak nějak prostě nespím. Takže zatím fakt asi všechno a jako hlavně jsem nadšená, že se tahle série fakt dala dohromady. Že prostě jako hele, prostě tohle je pro mě téma, to je fakt srdcovka. Já si z toho hovno pamatuju, že jo, jsem to taky sledovala vlastně jako malá, když to tak vemu. A i když to sleduju pokaždý, když to v té televizi dávají, tak prostě tak si nemůžu pamatovat 100%. Nebo spíš hlavně u toho teď už nejsem tak malá, tak teď už u toho i usínám. Jo, takže takhle. Ale jako věřím, že doufám, že mě to bude bavit dlouho. Teda jako myslím to tím stylem, že tady dlouho budu. No, takže asi tak. Tak se mějte a snad zase zítra, když nezapomenu. Samozřejmě, že já. Ale mě poprosila, či bych tuto sériu trošičku neobzvláštnil, či bych tomu nedal takéto androvské kúzlo. No, kdo by mohl odmítnout. Ale ne, srandím. Ale mě poprosila, mě pozvala, že či sa nechcem vrátiť jak navrátilec. Málo kedy, málo koho odmítam. A včera som byl taký, že potrebujem taký nejaký rozruch, také něco, aby sme sa odprostili od toho, že škola, bakalárka, prax, škola, bakalárka a furt v tento kruhu, aby sme pokračovali. Tak som si myslel, že toto je podľa mňa celkem fajná možnosť, jak sa trošku odreagovat. Bohužel nevím, jak to bude vychádzať časovo, lebo toho fakt mám strašně moc, škola, bakalárka, no. Takže nevím, jestli do toho to bude moci dát úplně 100%, tak jak bych si představoval a tak, jak bych chcel, ale snad áno, že to vidíme, no. Jde o srandu, já potřebujem takovouto srandu, chcem takovouto srandu a snad jsem nikomu zbytečně nezabral místo v káste, jestli ano, tak smola, měli jste se hlásit skůrej. No, ale teda prejdeme už k tému, co se děje. Keď jsem viděl cast, tak jsem si povedal, ľudia, ktorých jsem s nimi v pohodě, ľudia, ktorých nemám rád, ľudia, ktorých zbožňujem, tak jsem byl taky, že wow, dobré. Keď se rozdělovali kmene, tak to víceméně dopadlo dobré. Myslím si, že je dobré, že to je také fajn. A hned jsem se dal do řeči s Janu, hned jsme si písali, že ahoj, ty hraješ, ja, že ty hraješ, no, že ne, ty hraješ. No, tak jsme už byli taky, že ideme spolu do toho, což se mi hodně ľúbilo. Potom jsem si písal s Kariosem, já jsem teda nevěděl, že to je Karios. Já, že no my jsme sa nestretli, že absolútne netuším, kdo ty si. A
A že no, že ja som prestal hrať 2-3 roky dozadu a že ja som tak nejak začal, možno to je ďalej, neviem. A včel, kecáme a včel z rádcu sme tam, jak si ich zakomponovali. Že ježiš, ale ja viem, že niekto hral z rádcu takto ze Survivora, že som si to tak nejak poskladal. A ja, že ty si Kario, som, že áno. A ja, že však ty si ten oný úplný búh na umelecké a tieto veci. A že no neviem, či bych sa takto úplne nazval. A ja, že no tak ja ťa takto nazvem. Takže keď máme akože výzvu umeleckú, tak to pôjde. Což máme urobiť nejakú akože maskota našej koleje, ne takého, jaký byl v filmě, což a ještě k tomu vymyslet jakože nějakou backstory, což se mi jakože lúbí, tak to tá výzva, že to je také zajímavé, že je to klasické, lebo většinou ta prvá výzva pokřik, vlajka, maskot, ja nevím, imunita, mapa, takéto, ale je to zase něčím obzvláštněné, že to je zase něco jiné a také novší zpracované, takže stará věc, ale v novém lepším pláště za mě, takže s tím jsem spokojný. Ja som sa teda prihlásil, že ja bych teda rád robil skôr tú story, lebo vieme, jak som s tým s kreslením, ja bych fakt jako ja kreslím opicu, všetci hádajú, že to je kočka, takže ne, fakt nejdeme do týchto vod, to absolútne ne. A ešte bych teda sa vrátil k tým súkmeňovcom. Tam je to také, že náš Rockfordský Express má klasické vozně a potom spací vozně. Klasické vozně také, že co hned tam začali jedeme jsem byl já, Jana, Debbie a Karios, že jsme se tak jakože zapájali. A potom tam byli spací vozně, to byl, že Bájo, který napísal až ahoj. Potom tam byl Sebastian, toho teda nepoznám, ten je pro mě nováček, ale ten sa včel tak rozepísal, že sa akože predstavil, že hral raz a že teda zbytek a takto, že kto by chcel tak do súkromných a ja, že ja ideme hned, protože jak niekto napíše, že aké tak sa spoznáme v súkromných, jasne, že ťa chce do aliancie, že volá prímo, že aliancia, že pod, tak ja idu, tak som ho napísal, uvidíme, že co z toho bude, teda ten sa prebral, dúfam, že bude aj taký prebratý, lebo s ním jsem ještě nehrál, chcel bych zkusit, jaké to je hrát s ním, kdo je, co je, jak je. A potom ještě tam je teda Saša a ten nic. Ten ještě ani ahoj, ani čau, ani žijem, ani nežijem, dementor, nedementor, český překlad Harryho Pottera, slovenský překlad Harryho Pottera, prostě žádný názor nevyhraněný, že nenapísal, fakt myslím, že se to ani nezobrazil. Fuj, už koktám z toho. Takže dúfam, že si to zobrazí, začne nejak komunikovat a že budeme jakože taký aktivnější kmeň. Nerád bych jakože ještě tak nějak přemýšlel hned na tu prohru, ale asi bych išel skôrej do toho, že jak prvého sa zbaví niekoho z tých neaktivních, zatím Bájo, Saša, tam ja zatím polemizujem, ale teda neriešim to ešte s nikým, iba Jana sa ptala, že koho keď tak do aliancie, no v tej chvíli sme si tam písali 4, na väčšinu potrebuješ 4, tak co vymyslíš, no. Takže tak zatím, no uvidíme, jak sa to bude teda dál vyvíjat. A už končím, lebo už tu má 6 minút, nikoho to nebude bavit, ale teda ja jsem ready na sériu plnou srandy, nechcem to brát úplně nějak extra vážně, samozřejmě jakože posnažím se, dám sebe maximum, uvidíme, vyjde, nevyjde, bude, nebude. Takže tak s týmto se já loučím a vidíme se při zítřejší zpovědi. Takže ahoj, zdravím Anet a Týnu a případně všechny ostatní. Rozhodl jsem se nakonec udělat tu zpověď ještě dneska, i když udělám ji tak trochu na stylu Mighty Ducka, takže inkognito. Už se mi nechce jít rozsvěcovat, protože už dneska na všecko kašlu. Začala nám série na téma Harry Potter, což je rozhodně zajímavé téma. Rozhodl jsem se jít si zase zahrát po nějakých několika měsících od té poslední série, která mě teda spíše demotivovala k tomu, abych ještě hrál. Ale to téma zní zajímavě a zrovna asi byla i chuť, takže jsem se přihlásil. A ne, že bych měl teda nějak víc času, ale tak proč zase nepokecat s lidma, neskusit zažít trochu toho herního adrenalinu a tak.
A když to vezmu jen tak letmo teď, protože se nechci úplně rozkecávat, a to nechám když tak na zítra. A viděl jsem tak zevrubně letmo cast. A samozřejmě kromě našeho kmene, kde je Andrej, páni, no, asi to ani nedokážu teď říct, protože jsem to fakt nesledoval, viděl jsem tam Andreje, takže tam zkusím navázat, protože s ním jsem se hodně často potkal. Pak je tam pár dalších, ale říkám, nějak jsem to nestudoval přesně, kdo tam teď je, ale vím, že v druhém kmeni je Lukin a Verča a to mě docela mrazí, že jsme se zrovna nechytli spolu na začátku, protože zrovna ty dva bych zase rád viděl a popsal s nima, když už jsme se potkali v sérii, takže snad později a pokud ne, tak pak aspoň jinak. Nicméně ten cast mě rozhodně jako docela potěšil, když jsem to tak jako letmu procházel. Asi to nebyl nikdo, kdo by mě nějak extra jako vadil, nebo s kým bych měl nějakou historii, že prostě se nemáme moc rádi. Takže uvidíme, bude to na pohodičku, rozhodně to nehodlám nějak hrotit, prostě v klidu, pokud se rozehrát nějakou sociální hru, pobavit se a tak nějak si to zpříjemnit, aby pokud tohle bude moje poslední hra nebo na dlouhou dobu, tak ať na ní mám lepší vzpomínky než na tu poslední, která neskončila úplně nejlíp, ani ne z pohledu jako výsledku, ale z pohledu nějakých férovostí a tak dále, takže ale to se nepatří a rozebírat to nebudu. Nicméně uvidíme, první výzva už byla zadaná, měla by to být maskot a asi i nějaký příběh, nevím, upřímně jsem to ještě neprocházel ty chaty úplně postupně, kompletně, takže to až ráno. Ale uvidíme, rozhodně to je zajímavý, ten cast je docela pro mě sympatický a uvidíme, jaká to bude jízda. Takže to je dneska všechno. Věřím, že se zítra rozkecám díl. Projdu asi cast, klasicky celý. No a dneska už to nebudem protahovat, takže ještě jednou zdravím Anet a Týnu a těším se na tu sérii, jak bude probíhat. Tak doufám, že jste si pro nás holky nachystali něco fakt hodně speciálního. Tak jo, zatím se mějte, čau. Čest, tady Zajac. Čekal jsem na to, jak si zapomněl, tak tu spoudnici uděláme ho dneska. Můj kmen vypadá celkem zajímavě. Máme tady pár schopných hráčů, pár jasných aliancí a pár jasných terčů. Jeden z jasných terčů budu nejspíš já, anebo Lucy. Protože Lucy je taková univerzální, protože málo kdy něco udělá, ale myslím, že teď při té první výzvě něco aspoň vymyslela. Já jsem zase v takové pozici, že po začátek budu muset hrát s Lukášem a Radkem a asi i Vejou. Protože Ondra mi jako člověk nikdy nesed a Shade mi zase nesedí po herní stránce, takže jsem v takové pozici, že musím hrát s Lukášem, Radkem a Vejou. Tak doufám, že přes první hlasování to nějak spolu zvládneme a že se nesnaží jenom vyjebat. A jestli jo, tak budu akorát pěkně nasranej. Ale to je klasika. Já jsem ani nechtěl hrát už, ale jako když jsem šel ke Kennymu, tak jsem šel i sem. Ok, Kennymu vůbec že radši nebudu. Tak kapitál jsem mal sobě. No, tak co bychom ještě tak pověděli. Jo, výzva, no, máme udělat si takovýho maskota z Miozeu, ale nesmí to být had. Vypadá to, že asi se pošle to, co udělal Lukáš, ten jeho slimák, nebo co to má být, co sebe, no, vlastně sebe, co sebe barvu duhy, nebo co, přesně kreativní výzvy jdou mimo ně, jako to víme všichni, takže se nějak nesnažím do toho nějak moc extra zakecat a spíš se snažím
udělat tu alianci s těma, kterýma jsem řekl, protože Lucy se mi neozvala, Ondra se mi neozval, ale to bych ani nečekal, že se ozve. No a Radek, ten, jak se jmenuje, Shade. A Shade, ten se taky neozval. Se Shadem jsem myslím hrál jenom jednou. Jakože v jedné sérii, kde jsme byli oba. Ale jsme tam vůbec neměli, pokud vím. A už je to taky nějaká doba, třeba na mě zapomněl, ale pochybuju. Píče jako píčus. No, nevadí. Jinak druhý kmen, je tam pár lidí, s kterýma bych možná hrál radši než s tím svým kmenem, no ale to je klasika. Ty se nemůžeš nikomu zadopřit, to víme všichni. A to asi dobrý, na to už dneska kašlu. Tak jo, holky, je čas na další zpovědnici, v kmeni se nic jako extra nedělo přes den, takže by nebylo co, ale ono bude co, protože to zjištění, že v druhém kmeni Karios mi dneska vyrazilo dech, jako smejkal. Já ho měl jednou ve svém survu totiž a jednou nebo dvakrát jsem hrál s ním nebo proti němu. Já moc dobře vím, co provede, co dovede a tuším, co provede, takže říkám, že na 80% jdeme na kmenovku, protože Kariose prostě neporazím. Ne v kreslení, v kreativní výzvě jo, až bude kreativní výzva, tak mu nakopu prdel, ale prostě já vím, co umí nakreslit, ty vole, to vypadá jak obrazy do toho, ale do galerie, prostě to nemůžu porazit s tím, co jsem udělal. Kdybych tomu dal 200%, vybrali jsme jiný zvíře, třeba draka čínskýho a já to fakt tryhardil, tak bych měl šanci, bylo by to vyrovnaný, ale ani to by nebylo jako zaručený, že vyhrajem. Takže říkám 80% jdeme na kmenovku. A teď jsem to začal už jako řešit, že jo, vymýšlet, protože co dál prostě, co jako koho vyhodit, když jsem spojený se všema, kromě Lucy. Samozřejmě se nabízí Lucy, ale mně je to líto, ona ta holka vždycky vypadává první, mně je to blbý už prostě, obzvlášť, když se s ní někde sejdu já, tak já nevím, proč vždycky je první, no vím, protože mi nepíše, vole, a když mi nenapíše, tak já pak nemám problém jí vyhodit, že jo. No, ale no, dopadne to tak zase, no říkal už včera prostě, a už jsem to jako obepisoval, Radek nechce hned ze začátku jít do Shadea, což je Kuba, nebo do Ondry. Ondra by mi vyhovoval nejvíc asi, ale zároveň vlastně Radek jako nadhodil takový good point, že oni stejně budou nejspíš spojený jako trojka, Shade, Ondra a Lucy, což dává smysl, já jak je znám, já znám všechny ty lidi, vím, jaký mají vztahy a jak se spojujou. Je to dost pravděpodobný, že budou takhle spojený. Samozřejmě tím, že vyhodíme Lucy, tak nejvíc posílí Radek, který zůstane ve spojení s Ondrou. I když já mám toho Shadea, no, ale já si myslím, že on mi píše a hraje se mnou jenom proto, aby mi mohl za chvíli vrazit kudlu dozad. Ale byl třeba první, kdo mě dneska upozornil, že už se hledá imunita a ukázal mi, kde ji hledal. Kdyby mi to nenapsal, tak jsem třeba dneska ani nehledal, jo, takže zase na druhou stranu, já nevím, jak jako, to samozřejmě nikdy nevíš na začátku, jako komu můžeš věřit nebo ne, jsou to spíš jenom takový pocity a tušení, protože, jak říkám, vím, jak ty lidi hrajou, vím, čeho jsou schopný a stejně jako Veju, tak i Shadea mám zapsaný tak, že jim nejde o to jak, ale čeho chtějí docílit. Takže oni jsou schopní zradit spojence, bodnout mu kudlu dozad, nebo klidně mi napsat hned v první minutě hry jenom proto, aby mi mohli tu kudlu dozad bodnout. Já jsem si tohohle z toho vědom a bojím se Vej i Shadea, ale protože jsem hero a s obouma jsem se domluvil, že spolu budem hrát, tak já proti nim vlastně nemůžu jít, dokud oni proti mě něco nepodniknou a já to nezjistím. No a teď jsem jako odkázaný trošku na ně a můžu to spíš hrát tak, abych jako je oslaboval. Takže Veju nemůžu oslabit, to bych jí musel vyhodit Radka, s kterým hraju já taky. Takže Veju budu muset věřit. Co se týká Shadea, tam mi stačí vyhodit Ondru a Lucy, což doufám teda, že se povede.
vypadá to, že první teda půjde ta Lucy, protože je na tom větší schoda v kmeni prostě, no. Ještě uvidíme, jak se k tomu bude stavět Bea. Káju si myslím mám pod palcem, teďka za začátku ten nemá manévrovací prostor, aby cokoliv mohl dělat. Zase už 4 minuty, končím, pokračování zase příště. No, tak máme tady začátek teda série, že vám takhle. Po nějakým roce, vlastně se vracím, nebo jsem se vrátil zpátky tady zahrát si vlastně konec stínu. Začátek jako nebyl úplně špatný, jako já jsem čekal, že teda rozdělení, že budeme jako ve 4 kmenech, když už je to jakoby skrz tématiku hry Potrák, jsem čekal, že budou 4 kmeny jakoby skrz 4 kole. A jako nevadí, že jsme teda jenom nebyl výraz Milzel, ale jako čekal jsem, že skončím s horšíma lidma v kmeni a co mám jako teď prakticky jako sedí mi to, no. Tak znám tady všechny, že jo. S Vejou jsem hrál několikrát, s Lukem taky, s Radkem taky, s Ondrou taky, vlastně i se Zajatem jsem hrál taky, i s Lucou, no, takže mám prakticky jakoby kmen lidí, se kterými mám už nějakou tu určitou zkušenost, no. Já to budu snažit hrát takovej vyměřený způsob, jako půlku villain, půlku hero, no. Prostě navážu si vztahy hlavně s Vejou a s Lukášem, uvidíme jako co a jak, jestli spolu jako něco to vydrží, aby to zase nebylo jako taková ta klasika, že něco nastupují a pak to je prakticky úplně opačně, protože si dali už na začátku s někým jiným, nebo ne s někým jiným, ale předpokládám, že Veja už se rozhodla s Radkem, že spolu hrajou v každé sérii. Už vlastně jako i mi začala psát klasicky, jako vždycky. Různý věci, jakože hraje si zatím na kamarádku a uvidíme, no. Tak třeba to tady v té sérii bude hrát normálně. A nebude to nic jako na oko, jako to bylo vždycky, no. A u Lukyho, jako u toho vím, že když s ním člověk hraje od začátku, tak ten měl vůle pracovat. Ten vydrží až do konce a vlastně člověka prostě nezradí a sám jako od sebe mi vlastně nabídl, že můžeme hrát spolu, ale že tu budeme hrát v takovém tom bydlu, že necháme Veju s Ludskou stranou se Zajacem a Radka s Ondrou necháme jako taky na tom, že s nimi jako chceme hrát a tak se prostě rozhodneme, no. Že buď půjdeme s Radkem a s Ondrou, nebo s opačnou stranou. Tak to je zatím asi všechno, no, že nic moc jako nic moc se teda teď tady nebude hrát zatím. Zdárek, holky, zdravím vás, já musím potěšit, protože kluk už šel spát. No hele, máme tady druhý den, výzva je super, myslím si, jako, že se snažíme, nebo teda rozhodně určitě aspoň někteří se snažíme. Je fajn, že se nemusíme zapojit všichni, protože nevím, jestli by se to zvládlo. Kários překvapil, protože to jsem netušila, že umí takhle úžasně malovat. Prostě ta jeho želva je úplně boží se všema těma detailama. Je to fakt krásný, takže jsem se snažila zbytečně, děkuju. No a jinak teda už začínají, třeba už začali včera, já nevím, ale takže už jsme se jakoby dohodli, že zkusíme nějakou tu alianci. Takže vlastně jsem založila správnou trojku s Andrejem a s Debbie. A to ale vlastně jenom kvůli tomu, že možná jsem to měla založit s Carlosem a s Andym, ale pak máme teda tu naši 4, kde jsem já, Andrej, Debbie a právě ten Carlos, jenomže Debbie se Carlos moc nelíbil, teda Andrej moc nelíbil, tak proto máme i tu 3 jako bez Andyho, což jako nevím, uvidíme, co se kde bude vůbec dít. No a pak vlastně mě psal Saša, kterýmu můžu věřit, nemůžu věřit, ale to nikdy nevíš, že jo, i když teď říká, že už jako prostě všechno v pohodě. Nevím, když v poslední hře mě vlastně se na mě proti mě obrátil vlastně skoro na konci. Takže uvidíme, jak to bude, ale zase jsme si říkali s Andrejem, že by jako bylo dobrý, že jo, být prostě
že my dva budeme jakoby tak nějak uprostřed mezi všema. Jen teda nevíme teďka, koho by jako tam dát, tak toho Káriose s tím už vlastně, že jo, máme alianci, takže si myslím, že by bylo dobré tam dát třeba jako ke mně k Andymu a k Sašovi třeba možná i toho Bája, který psal, že jakoby se cítí tak nějak jako na okraji. No a nebo i toho Sébu, ale nevím, jako jestli je to rozumný. Uvidíme, jak to všechno dopadne. No, vlastně si už každý s každým psal, a jako asi se tvoří nějaký dvojice, nevím, jestli i vyloženě aliance, ale tak nějak to, no. A jsem zvědavá, jak dopadne zítřejší výzva. Předpokládám, že za druhý tým bude kreslit Lukáš nebo Veja. Jo, jako dá se porazit, určitě. A hlavně, už jsem mu taky porazila párkrát, ale hlavně si myslím, že fakt ten Carlos to má úplně nádherný, prostě ty detaily promyšlený, to pěkný to má. No jinak vlastně nevím, co to nebudu protahovat, stejně to je zbytečný, ale že vlastně jako jinak nevím, co mám říct, je to teprve druhý den, něco se tvořit začíná nebo tak jsem jenom chtěla poslat zpověď, abych teda jako abych získala ty galeony. No a ten obrázek na tu imunitu, ten je fakt boží, jako tam je všude takových sraček, že nevím, jako jestli mám zkoušet jenom nějaký lahve nebo něco, nebo já nevím, nějaký smetí na zemi možná, tam to fakt hodně hezký. To se vám povedlo, no. No tak jo, já se budu těšit na zítřek, na to, jak dopadne výzva a snad ještě pošlu nějakou zpověď. Mějte se, dobrou. Tak jo, zdravím vás. Dneska nahrávám svoji první zpovědnici. Zrovna jdu do práce, tak využiju produktivně ten čas. A no, občas budu ve tmě, ale to je asi jedno. No, tak dneska začal druhý den. A co se mi nepovedlo, no tak jsem ve spěchu poslal screen, protože jsem mě nechtěl rozepisovat, no neuvědomil jsem si, že to nemůžu, že když jako nešlo o nic vážného, tak to je jedno. No tak teď si už na to musím dávat pozor, ale to není to nejdůležitější. Jo, artikulace je důležitá, ale teď ke hře. No, jsem v kmeni o 7 lidech. Víceméně se všema se tam znám a krom Lucy mám se všema nějaký herní zkušenosti, ale musím říct, že jako cast je podle mě nařachaný, jako velmi silný cast se zajímavýma lidma a myslím si, že minimálně co se našeho kmenu týče, tak to může být velmi, velmi zamotaný. Už včera mě psal Ondra, že bych chtěl udělat top 4 s Lucy a Shadem a mě nabídnu F2, tak jsem mu to všechno odkejval. Od té doby teda jako konverzace zamrzla. Jednak to je tím, že si s Ondrou nemáme moc co říct, pokud zrovna nehraje Dynamo s Třincem v finále. Jsme jako dost odlišní lidi. A druhák, teď mám takovýto období, kdy zrovna se nebavím o běžných věcech, nebo nějak mě to extra nenabíjí, takže víceméně tak povrchně ani s Vejou, ani s Kárem si tak po té osobní rovině moc nepíšu, zkoušel jsem to včera se Zajacem. Ale ne, jenom abych se naklonil svou stranu a trošku získal jeho důvěru, protože po té minulé zkušenosti, kdy jsem ho jako v uvozovkách podrazil, nebo hlasoval jeho, i když jsme si říkali, že se nebudeme hlasovat, tak si ho musím nějak získat. Ale druhák mě z těch lidí po té osobní rovině včera zajímal nejvíc, ale dobře, teď zase odbočuju. No, ale u nás kmeně to takový různý pletenec. Karl mi napsal, že bych chtěl hrát se mnou a s Vejou. Já jsem teda automaticky předpokládal, že s Vejou budeme zase dynamická dvojka, jako vždycky. Ale dneska jsem zjistil, že ona možná spíš než se mnou počítá se Shadem a
vzhledem k tomu, že po té osobní rovině nejsem nějaký nejupovídanější a nejzajímavější člověk, tak je dost možný, že jí tentokrát sedne víc než já, ale uvidíme to druhý den, nedělejme unáhlený závěry, jenom si na to musím dávat pozor, takže víceméně jako se Shadem a Lucy nemám ani zprávu, ale myslím si, že se Shadem, kdybych chtěl a navázal kontakt, tak tam nějaká spolupráce potenciální může vzniknout, zvlášť když vím, že se je dobře zvějou, nebo teď nevím, jestli v té hře, ale tak předpokládám, že ano. Ale zatím jsme nejvíc zpráv vyměnili s Karlem. Jo, ten je v kontaktu se všema krom Lucy. Shade si ho očividně chce získat na svou stranu, což je takový blíženec, teď takový dvojitý agent. Podle mě se rozhoduje mezi mnou a Shadem s tím, že Karl bude pro ní ten prostřední. Jo, protože z jakého důvodu by Shade jako chtěl takhle Karla získat na svou stranu a upozorňovat na mě a na Ondru jako možný riziko. Přitom je zajímavý, že já jsem ho upozorňoval na to samý, ačkoliv já jsem mu přiznal, že v mém případě jde pouze o domněnku, že nemám žádný aktuální informace. No a takže to je takový jako pletenec, jinak Ondra podle mě bude hrát s Lucy, podle mě, já nevím, ale prostě mám dojem, že ona Shades prostě si dokážou být jako jedna ruka a nevím, podle mě to, že mi to Ondra nabídnul, já mu nevěřím, protože ho znám jako hráče, ale nechci říct jako člověka, nechci to brát na osobní rovinu, ale prostě i po té osobní stránce v něj ve mně nevzbuzuje takovou enormní důvěru. Takže jako neplánuju s Ondrou hrát jako nějak extra do konce. Jako ne, že bych proti němu něco měl, ale prostě nevím, ta důvěra tam není taková. No, dobře, tak slovo no jsem používal nejčastěji, tak se za to omlouvám, zbytečně to zdržuju, ale abych to nezdržoval dál, myslím si, že jsem všechno podstatný už řekl, tím pádem se s vámi tady můžu rozloučit a snad ty další zpovědnice budou stručnější. Ahojte. Čau. No, mějte se prostě. No čauky, hodím vám sem nějakou tu zpověď, teda takto ze začátku. Jako za mě cast, chápem, blbo sa to naplně, jakože polovica ľudí fajn, z polovicu by som sa najradši nevidela. Ešte som skončila skôr v takej skupinke, ktorej by som sa najradši nevidela. Ale tak nevadí, no. Prvýkrát som teda úplne, že od začiatku v jednom kmeni s Lukášem, což sa nám proste ešte za našu kariéru nikdy nestalo. Čiže máme konečne šancu v podstate spolupracovať fakticky hneď od začiatku. Tak dúfam, áno, ideme, dúfam, že bude za a že budeme spolu, lebo nevím, no, ja dúfam, že to bude chcieť skúsiť a že fakt takto začneme spolu od začiatku, lebo moc by ho nechcela mať proti sebe, tak snáď ako nám to takto spolu vyjde a budeme nejaká tá dvojica a budeme spolu hrát. Potom tam je Rádek, tak to samozrejme, že som ráda, však s tým spolupracujem vždycky, to je kamarát a tamto akože nejak hrozbu nevidím, to by akože fakt musel byť extrém, keby sa on obrátil proti mne, ale samozrejme stať sa môže cokoľvek. Zajac je zajac, sorry, je venku zima, fakt, že zima. Nepríjemne. Zajdia je zajdia. Výzva nie moc. Jako jak spojenec je celkem dobrý, pokud mu nevypadne spustiť to, co nemá, ale tak jako dúfam, že také bude s náma držať, lebo zjavne Ondra sa toho chopil a opisuje každého jedného okrem mňa. Čiže ja Ondru nejak extra moc nemusím, myslím, že je na mňa aj naštvaný za to, že som mu každú jednu jeho sériu Survivora odmítla, takže ten sa mu spolupracovať nechce a typujem, že hned od začiatku pôjde po mne. Stejný prípad je Lucy. Vieru také nejak extra moc nemusím, nekomunikujeme spolu a tí dva sa dali dokopy.
A myslím si fakt, že sa zamíra hneď od začiatku na mňa. A teda dávajú dokopy nejaký regiment vraj. Ondra, Lucy plus Shade plus Lukáš plus Radek. Že by sa mieli spojiť. Aj keď všetci to nevidia tak, jak to vidia oni. Ale môžu mi kecať, čak samozrejme už nikdy človek neví, že co a jak. No a potom tam ešte ostal Shade, za ktorým mám, áno, všelijakú minulosť. Aj dobrú, aj zlú. Aktuálne neutrálnu, takže nevím, akože to si vybere, že či bude chcieť hrať se mnou, alebo nebude chcieť hrať. Či už ho nezvykla Ondra proti mne. Lebo akože takto úprimne, ako vám ráda. Má svoje náladičky, ale akože fajn, no jasne, áno, má to mi do toho kecá. Takže tam som naozaj zvedavá, že ktorú stranu si v podstate vyberie, ale dúfam, že tú moju. Ináč v podstate sme stratení, lebo by sme ostali s Radkom len my dva, ale tak on má potom väčšie šance, keby sa pripojil ostatným. Tak uvidíme, skúsime získať symbol, skúsime to vyhrať, aj keď úprimne to, čo včera vymýšľajú na výzvu, to je tak zaplakaní celé. Abych tam skôr pichla nejakého dráka, ale akože takého japonského vodného. To by sa mi k tomu hodilo více s nejakýma šupinama, zlatýma, železnýma, obrnenýma, ktoré by do toho boli perfektné a vymyslela mu nejakú tú mystickú silu, lebo akože druhá skupina je hodne nadúpaná a títo budú mať hodne premyslené a úžasné, takže sú tam také ľudé, ale vidíte, že v našej ani nejaká extra komunikácia není ani nic. Toto mi vždycky sere. Ale tak uvidíme, no aj keď tomu dávam malú šancu, ale snad motika vystrelí. Takže zatím. Ahoj, vítam vás pri mojej spovědi. No a hádajte co? Kdo je zase nemocný, keď jde Survivor? Zas ja. Kukněte, oči napuchnuté. Plotno jsem červené, jak kdybych si čáru dával každý deň, ale kukněte ty... No ja mám fajnú farbu oči. Čiže na sebe kúkam. No, to je jedno, k věci. Nastala taká situácia, že Saša aj s Bajem sa prebrali, takže teda už komunikujú, vyprávajú všetko v pohode. Odmlčal sa ale Karios, ktorý mi dal zobrazené a nic. A Sebastian sa odmlčal, takže ani zobrazené mi nedal. Keď sme komunikovali, tak skôr vypočúval, než sa zajímal. Hral koľkokrát? Koho poznáš? Že také... ja nevím. Mám sopel smrkanec, co jsem vysmrkal, měl lepší sociální schopnosti než on. Takže moc úplně. A nastala taká situácia, že Jana založila alianciu. Ja, ona, Debbie, Karios. A že budeme akože spolu. Tak ja som tým, že OK, že byli sme jediní aktivní a potrebujeme 4, som v pohode zatím. A Saša navrhal alianciu se sebem. To bude velice zajímavé, keď tam budeme aktivní, že my dva. A ešte to aj podal takým spôsobom, z ktorého som vycítil, že Sašovou jednotku by byl seba a ne ja. A to sa mi neľúbi. Ja som rád ten oný číslo 1. Ja víš, že no, ja chápeme. No. Saša zároveň, že vraj navrhal alianciu Jana, ja, on. Co mi povedala vlastne Jana. A ja myslím, že to by bylo také fajné, že ja s Janou by sme vedeli z tej aliancie 4 plus aliancie se Sašou, že by sme měli akože takto prehľad o stranách. Zároveň by bylo asi dosť nepravdepodobné, že by niekto išiel po nás, keď budeme v tých alianciách a ty aliancie budú akože pevné. Což mne sa celkom akože ľúbi a pozdáva, ja bych byl s týmto spokojný. Ale zároveň bych ja nechcel vyhodiť Bája. Včera som si nad tým tak zamyslel, že fakt s Bájem bych už chcel hrát, lebo sme spolu nehráli. No, hráli u toho Lukyvoru, že tam sa to nejak zešlo. Ale no, on zase není v tej onej většině, že co já mám. No, nevadí.
Co se týče hledání symbolu, klasická kružkovačka, za mě v pohodě. Více v pohodě by bylo, kdybych něco našel, nebo nenašel jsem nic, co mě sere, ale to je jedno, budou další pokusy. No a co se týče výzvy. Byla debata, že či dát zvíra aj s erbem alebo bez erbu. Já jsem hlasoval, že dajme bez erbu, však nač tam budeme dávat erb, však to je jasné, že to je táto fakulta, no, blbosti prostě s erbem. A oni všetci, že dajme v erbie, že to bude také krásnější, bude to fajné, dobré. Tak já, že ok. Dajme, keď to prohráme, tak poviem, že váš nápad to byl. Všimám si, že ja robím dosť takto akože často, že keď sa na niečem dohodnú, tak ja poviem, že sa mi to nelúbi, abych v zápětí prohry mohl povídat, že mně se to nelúbilo, že já jsem měl vlastně tu pravdu. A je to také akože celkem ochcápka, možná je taká strategická, že já nemůžem za to, že jsme prohráli. Strašnou má tuple, ty vole, jebáky. No nic, idem sa léčit, idem taktizovat, lebo něco se tady tuším rozjížděa a vidíme se zajtra asi po vyhodnotení. Snad sa budem cítiť lepší, lebo dnešek, ty vole, to byl otras. Krk jsem měl, jak bych prehltal ty vole šmirgl. A snad to teda bude lepší, takže ahoj. Vlk. No, babi, prvá časť povednice asi zbytek natočím, nahrajem večer, alebo ty poviem, že půjdeme na kmeňovku, lebo jak sami vidíte, nulová komunikácia, nikto sa k ničemu nevyjadrí a keď tam už človek niečo napíše, tak zas nic. Takže s naším úbohým nápadem je to jasná prohra, ale nevadí. Dúfam, že sa to neobráti proti nám. Všimli ste si aliančné čety, že jeden sme spravili Mateo, ja, Lukáš, Radek, druhý sme pridali Zajdiu a no, Matinko má také co k tomu povídať. A teda je teraz spravený aj chat, co má Ondra s Lucy, Shadem, Radkem a Lukášem, čiže ja a Zajdia sme vynechaní. No, v podstate my by sme mieli byť v presili a Ondra s Lucy by mieli byť na druhej strane, takže dúfam, že ani jeden z nich nenajde symbol, lebo akože to by bylo blbé nenormálne a celkem by nám to posralo hru, ale ja bych byla najradši, keby teda keď prohráme, nech kvôli symbolu delíme hlasy na 3 a 2 a oni nech dajú 2 a keby sa náhodou vytáhel, tak nech vlastne ešte v ten druhém koli ich prehlasujeme, aby to bylo trošku zabezpečené. Zatím som to nenavrhla, uvidíme, co na to povedia a dúfam, že to pôjde takto, lebo potom by zbytečne by to nemuselo byť, alebo co, no, uvidíme. No, tak teda ešte sme vlastne zbúchali tú trojicu, Šetia a Lukáš, nech to máme v podstate pod kontrolu, aby sme sa teda nejak uistili, že Kuba hrá s nama, nech to máme proste takto v cajku. No a teda plán byl nakonec taký, jak som chcela, že aby sme to teda rozdelili ty 3 na Ondru a 2 na Lucy, keby náhodou byl ten symbol, ale naštěstí ho teda neměl, tak to dopadlo tak, jak mělo a jak jsme teda předpokládali, tak Lucy hrála s Ondru, ale však to nevadí, jako to bylo aj v celku jasné. A jako keby to mělo jít podle mě, tak další bych asi vyhodila Lucy a po Lucy Zajaca. Dúfam, že do takej situácie to už nedospie, že by sme museli toľkokrát chodiť na tú radu. A dúfam, že tam bude ešte nejaké premiešanie alebo niečo, potom už rovno zlúčení. Ale za mňa by byla akože postupnosť takáto. A teda zatím to vypadá, že si dobre rozumiem aj s Lukášem, aj s Radkem, aj s Jakubem a Zajac je chuďáček taký do počtu. Ale aj s ním to zatím vypadá dobre, tak uvidíme, co bude dále. Aha, konečně jsem si udělala chviličku tady v dětském pokojíčku na natočení s povědníkem. Zatím si myslím, že je to celkem klídeček. První výzva byla nemůžu říct nenáročná, myslím si, co se mi celkem stížili
beru to, že jsme to jako vážně měli celkem propracovaný. Dělali jsme klasika, něco jako obdobu vlajky, tak to byl erb a k nějakou backstory k tomu. Povedlo se to, je vidět, že jsou u nás aktivnější, méně aktivní lidi. A mám ráda tyhle kreativní výzvy a mám ráda, když je tam víc těch článků lidí, kteří do toho dávají své nápady a jakože cením si každýho, kdo mezi prací, školou a čímkoliv tomu věnuje čas. A vidím, že jak Janča, tak Kája prostě tomu dávají dost a toho já se jako dost vážím. Takže za mě super, máme s nimi teda svatou trojku, alianci. Líbí se mi, že v tom našem kmeni to zatím probíhá úplně v klidu. Jo, nemusí se nic hrotit, nemusí se nikdo pošťouchávat, je to takovej chill. Já konečně, je to snad poprvé, co hraju úplně, kdy nejsem zahlcená vůbec prací a malá je zdravá, chodí do školky, takže já to nemusím nějak významně strkat mezi nějaký povinnosti, můžu si to v klidu užít, můžu se zapojit jenom tak, jak potřebuju, což mě prostě vyhovuje. Jsem ráda, že jsem spojená s Jančou a s Kájou. Psali mi i ostatní, ale hodlám si udržet tuhle trojku. Můžu ale říct, že vím, že si musím na Janču dávat pozor. Už spoustě lidem se to vymstilo ve spoustě hrách. Janča vypadá jako, že too sweet, too cute, ale umí i lhát, umí i hrát. Takže do jisté fáze můžeme být společně, ale teď to ještě významně nemusím řešit. Nicméně je jasný, že je to otázka času. Tak. Zatím se mějte krásně. Zdar a sílu! Vítam vás u mojho dnešného videa. Dnešné video bude fakt iba taká, že chuťovka, lebo je mi úplne otrasne. Krk, sopel, kašel, všetko, nedýchám. Takže nic. Co sa týče aktivity, tak je to také zvláštne, nevím, cítim sa divne v tento kmeni, protože mi dojde, že všetci nejak keby vynechávajú, tí, co sú aktívni, že nejak keby vynechávajú, že nejsem fakt ničí jednotka, alebo to, jak bych to povedal. Ale třeba je to iba môj divný pocit, že sú ostatní taky odstažitejší, alebo že majú k sebe blíž. Každý návrh, kdo sa co ptal, že co sa komu ľúbi, tak ja som povedal, že co sa mne ľúbi. A všetci dali něco úplně, a všetci dali ten druhý návrh. Tak jsem měl z toho taky, že no, nevadí. Zase to bude iba o návrhoch a takto. Sebastian sa neozýva vůbec, takže doufám, že jestli půjdeme na kmenovku na prvou, tak vypadne on, protože by mi došlo strašně nespravedlivé, aby vypadal vlastně kdokoliv jiný, že kdo se aspoň nějakým způsobem snaží, že napíše teda aspoň něco na úkor nějakej alianci alebo něčeho. Nevím, jako je to možná také, že stará škola systém, ale podle mě nepomáháš, nekomunikuješ, tak bys měl jít. Tak nevím, teda minimálně tu prvú kmenovku, aspoň, teda za mě. A ještě co se týče té výzvy, tak jsme ji vyhráli, za to jsem rád. Aj keď, bude to znieť hnusne, namyslenie a toxicky, ale divím sa, že byl tak malý bodový rozdíl medzi týma príběhama našíma. Nevím, mne ten jejich výtvor došel taký, že taký obvy. Že napíšeš do chatu GDP, napíš mi nejaký príbeh a napíše ti to toto. Určite to akože písali sami, že to neměli z chatu, to určite, ale nevím, došel mi taky, že ničím nezajímavý, že ten náš byl prostě lepší o dost. Dali jsme si prácu, aby jakože to nebyl príběh, že príběh, ale aby to byly jakože dopisy, já na to ještě mega dobře dala do těch oných zvitků. Karios se tam drbal se stránkama
encyklopédie. Já jsem se též posnažil na ten příběhu, nech je to aspoň trošičku vtipné, tak snad to bylo. Ale jestli ne, tak chápem, ne každý má vkus, ale nevím, celkem mě to zamrzelo, že prostě jejich obvy příběh měl jen tak skoro rovnak bodu, kolko, od 2-3 jsme vyhráli. Skoro rovnak bodu, jak prostě jen to, co jsme makali, jakože dost na tém. Ještě se mi aj ľúbilo, že to bylo jakože připojené, že já jsem to jakože napísal, vymyslel ten příběh a dala do těch zvitků, debíne skice sa použili do tej encyklopédie, že to bylo fakt jakože práca vícerých ľudí a bylo to fakt jakože dobré. Málo kedy tvrdím, že se mi náš výtvor ľúbil, ale tento se mi fakt jakože ľúbil. A teda Saša, Bájo a Sebastian se nezapojili vůbec. Jako okrem motivačných řečí, okrem Sebastiana, ano, rád bych pomohal, ale já nejsem na ty kreativky. Jako chápem, ne každý je kreativní typ, že víc snad doufám se více posnažia na těch rychlostných a tak. Takže to je ode mě všecko, já se jdem léčit, já doufám, že to bude klid, že se nic nebude dít, lebo fakt odpisujem aj strašně málo. Já spím, zobudím se, vysmrkám se, spím, zobudím se, vysmrkám se, spím a toto kolečko furt dokola. Takže otras. A ještě co mi chýbá v takém kmeni je také spolupatričnost, lebo tak, jakože, lebo mě celkem zajímá, že aj co robia pomimo. Víš, že ne iba cez výzvy, kdo co nakreslil, ale také něco ze života. Dajte mi nějaké info, něco, nevím. Já jsem tam napísal, co se mně dneska stalo a jediná Jana na to reagovala. Nevím, taky že trošičku se pojďme zblížit, ne? Však co tady budeme prostě řešit iba výzvy do kolečka a nic jiné. Nevím, je to také zajímavé, ale snad se to ještě rozjede, doufám, mohlo by. Takže to je ode mě všecko a čau. Ahoj. Tak jo, tak já vás vítám u mojí druhé zpovědnice. Dneska očekávám, že bude kratší než ta včerejší, protože dneska, no nevím proč, takže to protože se vymažte z hlavy. Dneska proběhlo vyhodnocení výzvy, u toho bych se nerad moc zastavoval, protože já a kreativní výzvy nejenom, že je nerad dělám, ale druhák nemám rád to vyhodnocování, protože je strašně subjektivní a objektivita tam je relativní, takže se k tomu nechci moc vyjadřovat. Myslím si, že jsme ten ERP měli trošku propracovanější a vizuálně lepší a přesto jsme dostali o 6 bodů méně než druhý kmen. U příběhu bych to ani tolik nepolemizoval, sice jsem ho nečetl po vizuální stránce, s tím dali mnohem víc práce a vypadá to mnohem než čistě text na Facebooku. Takže tak, já doufám, že další výzva bude rychlostní, abych mohl taky prokázat nějaké své kvality. A tím bych asi tu pasáž, kterou bych věnovat ve výzvě, ukončil. Dneska nás čekala kmenová rada, před kterou jsem byl docela nervózní, jak jsem předesílal už v včerejší zpovědnici. Nějak jsem si všiml toho, že Shade a V můžu mít takový silný spojení, kde nevím, jako s kým to V myslí vážně, což vlastně nevím ani dneska. Na druhou stranu se ukázalo, že Shade s Ondrou rád nechce, takže vlastně dneska jsme rozdělili hlasy. 3 hlasy pro Ondře, 2 pro Zajace, to mi jako nevychází. No to je jedno, prostě jsme rozdělili hlasy mezi 3 hráče, nikdo symbol imunity neměl, vypadl Ondra, který byl jako z toho docela rozčarovaný a zklamaný, protože očekával, že já, Shade a Karol budeme držet spolu. Nicméně se proslýchalo, že Ondra nabídnul dvojku skoro všem, s čím si podle mě podkopal větev, ačkoliv já si osobně myslím, že to nabídnul jenom mě a Shadeovi a že to myslel s náma 2 docela upřímně, ale jako potom, co jsme si domluvili na nějakým speneství, tak pak napsal ani zprávu, vůbec tady nebyl, s tím, že
mám nějaký předešlý zkušenosti s Ondrou a jeho hrou, takže jako to, že jsme si to potvrdili, je fajn, ale na vybudování nějaký důvěry to bylo prostě málo. No, každopádně já si myslím, že minimálně ještě dvě kmenovky bych měl být safe, protože si myslím, že další na řadě může být Lucy, po případě Zajac, což jako fajn, mít minimálně dvě kmenovky, tak být safe jako dopředu. Myslím si, že jsem si dneska vybudoval pevnější pozici v kmeni tím, že jsem napsal Shadeovi a otevřeně jsem mu napsal, co vím a tak dále. Takže já si myslím, že já, Vea, Shade a Lukáš jsme taková teď pevná čtyřka, i bez toho bychom měli nějaký skupinový chat nebo tak něco. Myslím si, že si navzájem rozumíme a věříme si, takže tak no, jo, Vea má podle mě tak momentálně nejsilnější pozici, protože je takový ve dvou trojúhelnících, ona, Shade, Karl, anebo ona, anebo Vea, Karl a já. Takže jako je v takovém tom středu, ale netuší, podle mě neví o tom, že to vím a netuší, že s tím tak nějak jako počítám. Jo, čímž já mám pak jako v budoucnu takový větší prostor na to hraní. Pokud si na to budu dávat pozor, tak ve sloučení samozřejmě můžu počítat i s jinýma variantama než svou, pokud bych si nebyl jistý, že jsem její number one spojenec. Já nerad podrážím lidi, i dneska jsem byl nerad, když Ondra šel pryč, proto jsem radši psal Lucy, ačkoliv to na tom, že jsem ho zradil, nic jako nemění. Ale nechci dělat jako hrát druhý housle, takže tak. Myslím si, že tato série bude pěkně zamotaná, jednak je v ní silný cast, druhá tam ty různý spojení a hlavně síla těch spojení mezi různýma hráčema je podle mě hodně neprůhledná. A právě díky tomu, že s tím tak nějak počítám a chci s tím hrát, tak si myslím, že to pro mě může vytvářet obrovskou výhodu. No a zítra možná napíšu Lucy, abych byl ve spojení se všema. Já a psaní, komunikace teď není úplně pořád záživná, ale třeba se Shadem to šlo dneska samo a věřím, že kdybych chtěl, tak se s tím můžu bavit třeba do rána. Zde teda se nebavíme o nějakých vážné komunikace téma, no ale to je prostě tím, jaký téma teď prostě řeším teď jiný témata než třeba ostatní. No to je jedno, každopádně jsem si všimnul, že už tady ta zpovědnice bude skoro stejně dlouhá jako ta včerejší, takže ji utínám a ahoj, zase zítra. Tak čau holky, dneska je 3. den, tak se vám zase musím nahlásit, abych náhodou to neprošvihla. No, co říct? První asi k té výzvě, ta výzva byla fakt jako skvělá, hrozně mě to bavilo, jsem ráda, že jsme to nakonec tak nějak dali dohromady, že se zapojilo víc lidí. No, ten druhý kmen, měli to super, mně se líbil třeba jako i ten jejich příběh. Myslím si ale, že to celý dělal teda Lukáš, protože obrázek jeho to jako to 100% poznám, jak on maluje. A ten příběh, nevím, ale myslím si, že doví, jestli... A zase mi je divný, že by jako zrovna ty lidi, co tam jsou, takže by nedělali jako to, nesnažili se dělat dohromady. No, vyřazení Ondry, tam já bych teda měla úplně jiný adepty na vyřazení. Je mi ho jako hrozně líto, protože nikdo nechce být vyřazený jako první, že jo, to je jasný. No, co potom? No, jako je teda fajn, že jsme tam nešli my, že jo. To jako to jo, ale no. A jinak vlastně, sakra, už to budou 2 minuty. Fakt nemám co říkat dneska. No, aliance jsou pak hovnu. Teda aspoň ty moje. Nebo prostě ty, v kterých jsem já, to já nevím, prostě hrozně tichý kmen, nebo
nebo nevím, nebo toho nejsem součástí, ale ne, prostě fakt jsou hrozně tichí všichni, nikde se nic jakoby neděje, neřeší, nebo není potřeba nic řešit, ale prostě já fakt na tohle nejsem zvyklá, tam není prostě žádná zábava. Já vím, že lidi mají svůj život, jako, jo, to já chápu, ale nevím, no, prostě tam je absolutní úplný ticho. To je šílený tohleto, prostě hrozně málo aktivní, jako všichni. No. Třeba ten Sébat, jo, ten až teď někdy v 10 nebo v kolik si přečete prvé zprávy, jako co tam byly od rána. Ani třeba neřekl jako, jo, to jsme dobrý, prostě vyhráli jsme, nebo tak něco. Nevím, je to takový... Ale jo, tak... Spoluhráče si člověk nevybere. No, ale fakt i v těch aliancích tam jako s těma klukama to je jenom takový jako to, ale jinak prostě s Carlosem si píšu soukromně, s Andrejem taky, s Debí jsem si taky dneska psala, no ale jinak jako to je takový, že nevím, no a tím končím, protože to už bych se jenom opakovala. Mějte se, těším se na zítřejší výzvu, no a díky za galeony. Čau. Čest, tady Zác. Vidíte, že jsem si vzal čepici, protože nechci ukazovat to hnízdo, co mám na hlavě. Dneska jsme měli vyhodnocení výzvy, kterou jsme pojebali. Prostě jsme to udělali horší než druhý kmen, co si myslím, že minimálně v Elbu jsme mohli skončit tak pade na pade, jakože že bychom měli stejně bodu, protože na poměry Kariuse si myslím, že ten jeho výtvor byl ještě málo takovej prostě dobrý. Chápeme se. A jinak v tom příběhu Toma Scottovi, tak tam nás vše byli jakože 100%. A mohl bych vlastně rozvést včerejší debatu, že jsem vlastně odkázal na to hrát s Lukášem, Radkem a Vejou. S Lukášem je dobrý se spojit, aspoň ze začátku. Jeho se vyplatí podřísnout až tak kolem začátkem součení, možná někde kolem finále, možná až. Prostě nesmíte si ho vzít do finále. A zase ho chcete do součení, protože vás potáhá. A tohle tak nějak budu mít i já, že s ním budu chtít dojít aspoň do součení, se ho držet. A podle toho, kdo se do toho součení dostane, tak vytvořím nějaký plán, jako se sadit někde kolem finálové 5. A to je daleká cesta a jak se znám, tak se to nějak ještě dojebe. Co se týká Veji a Radka, tak s tím, no, vezmu to postupně. S Vejou, s tou jsme už hráli asi párkrát spolu, naposledy, kdy se tak nějak vyloučila, což vlastně i Radek, ale to bylo u Zapíka. Tady mě překvapivě nevyřadili, což díky bohu. Zůstal jsem veře, protože jsem to už poznal podle toho 6. hlasu, který nebyl můj, a byl po Ondu a byli jsme 2-2-2 a poslední hlas byl můj, tak jsem věděl, že vypadne Ondra, což mi udělalo radost, co mi asi neudělalo radost, bylo to, že nepochopil, jak jsem to myslel s tím gifem, co jsem posílal, ale Ondro, já jsem ti napsal, jestli se to díváš, tak já se ti omlouvám, ale fakt jsem to tak nemyslel, jestli jsi to tak pochopil, tak to je zase asi tvůj problém, ne můj. Jo, a odkecal jsem z toho Radkovi tak úplně nevěřím. Tomu věřím asi z těch 3, s kterýma mám tu alianci asi nejmíň. Doufám, že aspoň pokud jdeme příště na radu, takže bude hlasovat se mnou a vyloučíme když tak Rusy, protože tady bude asi další na řadě. Teoreticky můžeme odříznout Kubu. A to nevím, jestli by do toho Veja šla, když je to taková její láska. Vlastně hlasy jsme rozdělili vlastně díky tomu, že Kuba napsal Lukášovi a Radkovi,
že bude hlasovat Ondru. V tom případě Radek s Lukášem se rozhodli, že vlastně Radek už bylo jasné, že jsme rozdělili, kdyby náhodou někdo vytáhnul symbol, což ho nevytáhl, díky bohu. Což by vlastně nedávalo smysl, hned na první radě zahrát symbol. Že český survivor. No, to je jedno. A vlastně tedy Lucy s Ondrou hlasovali pro mě, což nebylo žádné překvapení. Radek s Lukým napsali Lucy a já s Vejou a s Kubou nebo i Shadem jsme napsali a vyhodili Ondru, což mě, jak jsem říkal, udělalo mi to radost, protože jak jsem říkal včera, tak mě Ondra nesedí jako člověk moc, ale to asi na soubu každý máme nějaký jiný názor na člověka, víte co. No. Jinak nevím, co bude další výzva, doufám, že to nebude zase nic kreativního, ale zase bude víkend, takže předpokládám zase nějaká kreativní kokotina, což prostě super, že jo, to určitě zvládnu. Já to nesnáším kreativní výzvy, prostě super, že? A zase mě ale překvapilo, že nás hru začalo jenom 14 lidí. Jsem doufal, že nás bude aspoň třeba 16, tak nevím, co od toho čekat. Jinak druhým kmení, že jo, Jana, Kalius, může být zajímavý, je tam on tam není, je tam ten Andrej. A dál si to nepamatuju, co tam je. Jo, vlastně Bajko tam je a pak nějaký Sebastian, nebo kdo to je. To je nějaký nováček, pak asi Saša a toho posledního z těch heroj asi nedám. No, vlastně jsem jmenoval celý ten jejich kmen, tak je to jedno. Píše, nemusíte mi teď chodit upozornění na všechno, já vím. No, koukám, už se tady rozkecal nějak dlouho, tak na to kašu a dneska s vámi se učím.